Ivane, já tě zdravím v USA. Ahoj, ahoj. Slyšel jsem, že jezdíte po USA tady. Kde už jste hráli? No tak vám jde opravdu vyjmenovat všechno. Tak začali jsme v New Yorku, pak jsme dělali New Jersey, Washington, Chicago, Nebraska, Wilbur, že jo, Denver, Los Angeles, Santa Clara u San Francisca, že jo, Davis u Sacramento, Seattle, Vancouver, Calgary, Edmonton, Winnipeg, Ottawa, Toronto, London. No a z Londonu už jsme jeli sem. Pověz nám, protože publikum by určitě zajímalo, jak se dostal do Atlanty, vím, že tady jsi poprvé, a jak se seznámil s Jerrym Brannem? No tak Jerryho znám přes jistého Jirku Suchánka z New Yorku, to asi znáš, má tu restauraci Zlatá Praha, že jo, Jirku Suchánka znám už od minulý návštěvy Ameriky před 23 lety. No a do Atlanty jsem se dostal tak, že jedeme z Londonu na Key West, že jo, a takže jsme si tady právě s Jerrym domluvili představení tady ve vaší krásné hospůdce. No. Pověz nám, jaký je rozdíl mezi českým v Česku publikem a Čechami v americké publikum? No tak... Nejsou drzí na tebe? Skoro tady to publikum je ještě takový lepší, srdečnější a bouřlivější než v České republice. Je to tím, že tady přece jsme vzácnější, že jo. Spíš se to podobá publiku z doby, kdy jsme měli takovou vlížnou konjunkturu v takovém tom roce 76, 77, když jsme byli noví, když jsme byli jako ještě pro ty lidi vyložená novinka, něco zvláštního, no. Teď už jsme tam trošku zevšednili v Česku. Chceme se tě zeptat, chystáte se někdy na Rockfest do Chicaga? No, sice jsme dělali několik rockfestů v Česku, že jo, a na Slovensku taky, ale to jedině muselo by, to být součást nějaký větší šňůry, ale jenom, že bychom přijeli na rockfest, to asi ne, to by asi se nějak nevyplatilo ani nám, ani pořadatelovi. Co dnes budete hrát? Dneska budeme dělat pořad, který jsme si připravili vyloženě pro tento turné. No, budou to prostě naše staré písničky, některé americké evergreeny, které jsem textoval, že jo, budou to monology Milana Pitkena, Libuny Roubichový, budu říkat anekdoty, prostě takový kabaret. No. Řekni nám, kdy přijedete zase do Atlanty? Kdy vás no, může obecenstvo? To záleží, kdy nás dostatečný počet jako podniků pořadatelů zase pozve. Když bude dostatečný množství pozvání a vyplatí se to sem jet, tak samozřejmě jo, ale myslím, že tak dřív než za 2-3 roky asi to nebude. Já si myslím, že se musí nechat ty americký posluchači odpočinout. Řekni nám, co plánujete váš sbor do budoucna? Můžeme nám něco prozradit, co chystáte? No, prosím tě, my nikdy neplánujeme. Víš, jak to v kapitalismu je, všechno záležitost nabídky a poptávky. To si můžeš desetkrát naplánovat, že budeš dělat tu televizi a ještě dostaneš nabídku od televize, tak je ti plánování na obě, že jo. Nemůžu si plánovat, jak dlouho budu hrát, dokud bude poptávka, tak a budou nás pořadatelé a firmy chtít, tak budeme jezdit, že jo. Dokud jsme živí, zdraví, tak proč ne, to bylo rouhání odmítat jako někam jezdit. Chtěl by si vzkázat něco tady těm lidem, Čechům žijícím? No, samozřejmě všechny český příznivce žijící v USA srdečně zdravím a budu rád, když nám zachovají přízeň. Ahoj. Děkujeme dnes, hodně štěstí a ať to vyjde. Ahoj, ahoj.